Ahoj, testuji dneska nosítko Kiwi. Má nově v nabídce pevný bederák. Oproti jeho původní, který má měkoučky, který dá se úplně zmuklat, tak tenhle je pevný. Jedna rychlovsuvka, takhle vypadá to, s kterým to porovnávám, to je ten měkký bederák, jo? Ten vypadá takhle. Takhle úplně měkouličkej. A oproti tomu pevnému je mnohem tlustší. Jo, je tak dvojnásobně tlustší. A opravdu měkký, jo? Po celý tý hýlce. Mám to teď stažený v podstatě na nejmenší velikost. Tady máš. Děkuju. Tesu, nechci, Beťo, nechci. Tak. Mám tady asistenci dvě děti. Tak. Nejdřív začnu s tím menším dítětem. Ne. 68 cm. A půl roku má staženo na minimum teda. Tak. Ano, zpěváci moji dva. Tak šlopnem dítě, to si vezmu. Podsadíme hezky mimčo na sebe. Tak dálku na sebe směřujem. Přetáhneme zádovku. Oda už to známe. Nasadíme popruhy. Pardon. Tak. Takhle teda 68 cm, půl roku, jo? Přenastavíme si teda rychle na toho velikýho zlobivýho kloučka tříletýho. V první řadě povolím tadyhle tu šňůrku, ta mi vlastně tady uvolní tu látku mezi nožičkama. Odepnu jeden cvoček tady, druhý tady, roztáhnu to, jo, posunutím vlastně po tom bederáku, to také roztáhnu. A zacvakám si všude ty cvočky. Tak, jedna strana. Druhá strana. Chybíčko je jedno z takových těch zdlouhavějších přenastavování, protože právě je tady hrozně moc těch cvočků a docela to zdržuje. Ale není to nic složitýho, jen je to časově náročnější oproti jiným nosítkům. Takže takhle je šířka na max. Tady já jsem měla stažený okolo nožiček pro toho malýho, takže to taky uvolním, protože Péťa má takový už, řekněme, svalnatý hodně nohy a aby mu netlačila teda přeská do noh, tak tady to takhle hodně povolíme, aby to měl i tady pěkně dlouhý. Samozřejmě tím protahuju zádovku a měla jsem staženo i tady vlastně na Davídka i tuhle zádovku. Takže tu si zase povolíme tady. Jedna strana, druhá strana, jsou tady takový háčky, který to drží a natáhneme do plna. Já již Péťovi ani nezahákávám, protože on si rád vyndává ruce. Takže si to vlastně pak on také stáhne podle toho, jak on potřebuje. Jo, jinak se to normálně pro plnou výšku zase uchytí tady nahoře. Aby vám neslízala dolů. Šupky. Jo, takže takhle jsem přenastavila a jdu pro toho tříleťáka. Máme přenastaveného a jdeme s tříleťákem, jo? 3, 2, 1, hop. Tak, hezky podsadíte, mimčo. Úplně stejně jako jakýkoliv jiný. Prdelku hezky na sebe. Přitáhneme zádobku. Sklepeme zadeček co nejníž do kapsy. Protože už má ten zadeček veliký. Řekni, už mám 18 kilo. Jsem velký kluk. Budu ráda, když se mě budeš držet, Peťo? Jo? Tak se drž, prosím. Tak, děkuji. A vůbec tam nejsme vidět. Hop, tak. Zacvakneme. Stáhneme. A je to. Tříleťák, jak by smet krásně v tom sebe nosítku. A ukážeme vám, že bedenní pás opravdu pod tou váhou 18 kg se ani nehne. Opravdu je tvrdý, pevný, ne tvrdý není, pardon, pevný a nikde se nepohybá. Jo,
Jak vidíte, je krásne od kolínka po kolínko. Ešte je tam i vůle. Ešte na větší dítě. Takže kyby s vevným bederákem opravdu zvládá tadyhle toho mýho velkoše. Čau.